Takže dámy a pánové, dneska jsem vám chtěl ukázat. Na jedničkové oktávce už jsem ukazoval funkci Coming Home, ale byla to ukázka ve dne, dneska vám to ukážu v noci. Je to o tom, že přijedete do garáže nebo k baráku a na oktávce uděláte 3 jednoduché kroky. A to, že vypnete světla, vypnete zapalování a probliknete dálkáčema a otevřete dveře. Tady po těch všech krocích by se vám měly rozsvítit přední světla na, myslím, že půl minuty to je. Takže já teď zajedu s autem do garáže a uvidíme. Tak, jak vidíte, jsem sám venku, klíč mám v ruce, svítí nám přední světla, mělo by to svítit i po uzamčení auta, jo, takže auto jsem teď zamkl, klíč mám v ruce, auto je zamklý, přední světla nám svítí, tak